Ahoj děti, jsme na stránce nadepsané 10, plný obdélník a budeme pokračovat třetím cvičením. Zadání, čti sloupce a počítej. Tak bez žádného rozcvičování nyní už byste měli umět tyhle ty příklady počítat z paměti. Tak jdeme na to. Já budu říkat příklady, chvíli počkám a snažte se je vypočítat dřív, než já řeknu výsledek. 6 plus 4. 10. 2 plus 7. 9. 9 plus 1. 10. 0 plus 10. 10. 10 minus 5. 5. 9 minus 4. 5. 10 minus 2. 8. 8 minus 3. 5. Nyní to uděláme ještě těžší. Já jenom takhle udělám vlnku nebo oblouček pod příklad a za chvíli řeknu výsledek. 10. 9, 10, 9, 2, 8, 9, 4. Jak to šlo? Stíhali jste? Jestli ne, tak počítat, protože nepočítal jsem, nezadával jsem ty příklady moc rychle. Možná, že se dalo počítat ještě rychleji. Tak procvičovat a ono to půjde.